Čus. Vítám tě u tohle videa. Dneska se podíváme na Gamesu Silent Still 2. Je to hra, která má být inspirovaná zážitkem spánkové paralýzy. Takže je to nějaký psychologický horor, takže se to jdeme podívat. Takže jdem na to. My mikro. Very good. Mikro. Už hraju. Počkej, tu mám strach. Počkej. Dobře. Počkej, to nějak je to hodně blbě. Pojď sem. To neběhá, to moc dobře. Nebudu spíkovat. Dobře. Halo? Dobře. Pohoda, no, jako v cajku. To ovládání ty baterky je úplně hrozný. Dobře. Haló? Je tu někdo? Tajný vchod. To je co? Otevřu to tady? Jo, jsem to slyšel. Počkej. Haló? Je tu někdo? Asi ne. Je. Do prčic. Dobrý. Nic. Pohodě, jestli není. Je to v cajku. Dobrý. Já se kam otočím. Cajk. Ty vole, to je tak hnusný. No tak dobře, jdu sem. Mohl toho bouchnout, nebo ne? Kámo, já... Dobře, tak jdu dolů teda. Dobře. To je co? Záchody. To je v pohodě, ne, snad. Nic hroznýho tam snad nebude. Nebo jo? Dobře. Vezmu si nic. Nejde? Ne, nejde. Zamčeno. Ty vole. Jo, to je po... Jdeme sem. Ne. Jako, mám sem jít vůbec? Páje.
Tak si dneska sedněte, dneska se na Globus, rozumím tomu. No dobrý, tak asi nic. Čím dál jdu, tím líp. No jasně. Počkej. Otevřít. Počkej, to nejde otevřít. Aha, to nejde. Ty vole. Dobrý. Dobrý. Nic. Smoky. Jo, dobrý. Pole. No. Tady něco. Mi to skákat neumí. Něco? Jsem tady fakt sám, jako mám strach už, ty vole. Nic, dobrý, tady nic, pohoda. Vůbec se nebojím, jsem úplně v pohodě. Já jdu sem. To je horší, když to bude otevřít. Nevím, co otevřít, dobrý. Dobře, tak jo, dobře. Jo. Otevřít? Nejde. No, světlo, pohoda, to je takový to naděje, že ti to dá, no. Tady něco vyleze, jo. Tam něco vyleze. No. Jo, cvična, no tak to už je horo samo o sobě, ty vole. Ne. Já radši půjdu do ty Office. Co to je? Tak ne, nejdu do Office. Si myslím, že mi to stejně asi zavede do té tělocvičny a... To je tak na hovno. Já tam nechci. Co jsou šaty? Jo. Haló? Ne, dobrý. Nikdo není. Já jsem se zeptal. Jdem na dámy. A baterka. Počkej, to je divný. Libore, to je divný. Co to bylo? Dobře, já se nebojím. Jsem v pohodě úplně. Tady asi máš co říct. No. Ty vole, tak jdu tady? Ne. Já si pak musím do té tělocvičny jít, ty vole. No tak jo, jdem tam. Dobře, jdu tam do té tělocvičny, protože to chce.
Něco furt funí, nebo co? Já tam jdu sem ještě se podívat. Protože se ničeho nebojím. Jo, jo. Já se vůbec ničeho nebojím. Vykřičník, no tak dobrý. Co to je? Dobře, sednu si. Jo, fajn místo na kochání, vole. Dávej, počkej. Stávej. Počkej, vole. Taň. Haló? Haló? Jaký? Počkej. Tady jsem. Co? Ty vole, mě mrne. Pojď. Haló? Haló? Ne. Ty vole, to slyšel. Já se nehejmu. Co to bylo? Jo, už, jdeme, já chci jít pryč. Já uteču. Dobře, už můžu stát. To je ta horší možnost, já čekám, že mě to tady odkrouhne, když budu sedět, protože ty vole... Leave the place. Nechci. Já se nebojím. Já to proběhnu. Ty vole. Já vím, teď ta šachta. V té šachtě něco bude. No, jasně. 3, 2, 1, šachta. Pojď. No, co? Ne. Tam bylo... Ne. No tak jo, jdu tam. Tady... Počkej, to je jiný, ne? Haló? Haló? Teď to přijde. Dobře, jdu. Já se tě nebojím. Bojím. On jde za mnou. Ty vole. Stresíky mi děláš jenom, jo? Myslel, že to něco... No, dobrý. Ne. No, dobrý. Ty kráso. Tak co? Zavřený, dobrý. Mě to až úplně u cíle, bez toho to utne úplně u cíle. A já se z toho úplně celý složím. Co to je? To jsem předtím neviděl. Dobrý.
Jasně, jsem u konce. A teď koukej. Ne. Halo? Halo? Ne. Já to nebudu riskovat, no budu, no. Dobře, dobře, jdu tam. Jdu tady ještě dozadu, no tak to snad ne. Hele, šmejde malej. Vylez. Já! Dobře, nic, dobře. Hele, v temínku. Dobře. To je všechno? Teď? Počkej, jsem doma. Dobrý. Tak jsem doma. Pustím si telku, pohodička. Dobře. No, se napijem. Dobré. Quick before going bed. OK, dáme si spršku. To bude tady určitě, protože... Jasně. Ukneme se, no, jsme asi upíři, nevadí. Dáme si spršku. Koupel. Dobré. Počkej. Kolik je hodin? Proč jsem nezavřel dveře? Pohodička. Musím si trošku dát prštím. Dobrý. Počkej, tak... Mám si zpívat? Co je? Pesan nějaký od sousedu. No? Tak jako abych se šel podívat, tak počkej, abych to vylez. Počkej, vstávej. Halo? A, jsem usnul nebo co? Usínám. Vstávej! Usne, ve vodě. No, to je ono. Ježiš. Pohoda. Už můžu vstát nebo něco takového? Dobrý. Pohoda. Já. Počkej, to jdu ven asi. Tady musím si dát.
Pohodička. To je taky hodně nízko a dělá to fakt zvláštní zvuky. Ale chceme ty si ustrojit do píža. To píža musí být. Dobře. Já si zavřu dveře. Jak to jde otevřít? Ne. Dobrý. Ještě to bych potřeboval si zasnout, protože to mě taky znervozňovalo. Tak no, tak no. Tohle? To všude bych to potřeboval. Dobře, tak nic, jdem spát. Když já nic nevidím. Našel jsem to. To neusnu. To je fakt zvuk. Tak to teď mám spát, nebo jako... Super. Spím. Spím. First experience. No tak to je... Už jsem vzhůru. Jasně. Tak teď jako, co mám dělat, to? Můžu se hejbat, nebo něco takového? Počkej, můžu... Počkej, já musím se podívat, já se nepodívám. Já budu koukat furt sem. Já to slyšel. Ty vole, já jsem No, ježiši. Co to bylo? Co to je? No tak to určitě, ty vole. V pohodě, cajku, nebojím se. Bojím se. Tak co je? Co to je? Co to je? Haló? Co mám kam? Ne, nebo... Tak já se podívám. Jo? Počkej, tam prostě... A jo? Tam fakt někdo čučí. Ty vole. Počkej. No tak to jo. A už nečučí. Tady je furt čím dál větší tma kolem mě. Napravo.
Tak co je? Who are you? Úplně se mi postavili chlupy. Pak tam někdo je. Čau. Čau. Ne. Je to fakt hnusný pocit. Ne. Co je? Už bys... Ne. Ne. Kámo, tak já už fakt nevím. No, tak to určitě... Jo, takhle. To je pohoda. Normální, úplně tajku. No, každý den. Tím mě jako nedostaneš. Prodlužujou to, hodně se to prodlužuje. Haló? Ne! Ohohoho! Co to bylo? Ano, co se děje? Co se děje? Jaký problém? Že je nade mnou. Aha. Čau. Čau. Ne. Kde je? Hoši, tak to je světlo. Nikdo není? Ne. Dobrý. Nade mnou? Nic. No. Teď je to jako má uklidnit. A pak jim to úplně hodí. Co? Ahoj. Počkej. Hej, dávej. No já přesně jsem to věděl. To je pryč. Už budu stávat nebo něco takového? Pohoda, hele. Už to je cajku, myslím si, že teďka už... Ty pičo! Co to bylo? Co? Ty vole, co to bylo? Tak teď jsem... Už můžu stát, prosím? Krávo!
Ty vole, co to bylo? To snad ne, ty vole. Dobrý, už jsem vzhůru. Co? To jsem zavřít to. Dobře, tak jo. Co seš teďka po mně? Dobrý, tady nic, no dobrý. Já. Já bych si šel opláhnout obličej, protože ano, je to potřeba. Tak ne. Co? No, musím se něco nabombat. Kopnu do toho. Vydrž. Zdraví. No. To v cajku úplně. Tak co? No snad ještě to taky není sen. Tak co, můžu se napít, ne? Najíst, ne? Vajíčka? Z toustala? Ber to tam, dej to tam! To je jako divný. Chlebík. Nožem, dobře, no. No, nádobí musím umýt. No dobrý, už jako fakt, už je ráno, ne? Počkej, když jsem spal, tak jsem čučil z tohohle okna. Dobrý. Stavlení. Tyjo. Oliváček, no jo. Všechno otevřený, to tam bylo? Ne, nebylo, ne? Chtěl bych si... Pí? Aha. Tak jo. Jasně. Ty to zasne a já se tady už fakt cvrknu. Tak co, ukaž. Co? Tak jo. Dobře. Dobrý. Gotovo? Stand up. Už je ten zvuk mě... Dobrý, ten cajku. Ale jestli jdu pokračovat ve spánku. Jo, přesně, vajíčka. Počkej, tak ne, budu... Tady? Ne? Možná už to mám jako připravený na ráno, tak si to dá, jo, jasně. There's something wrong. I to plně tahá triko dolů. Ale asi dobrý, jo. Počkej, můžu? Ne, nemůžu. Aha. Mačkat takhle. Jeden toustík už. Tam je pizza, ale ty vole. Proč když toustíš to až pizzu? Co? Ty počkej.
Hej, kámo, počkej, co? Takhle. Jo. Ne. No tak jo. Jestli tu pizzu mi sníš, tak se pak ty vole naštvu. Já bych mohl vstát, prosím? Přesně. Počkej, bude všude to má. Ale tu pizzu si hlídej. Já ti říkám, že prostě to jde po ní. Jasně, úplně normál. Na druhé straně. Neblíkej. Aha. Hele. Co to je? Je takhle. Tak jo, kouknu se tam. Tak jo. Dobrý, nic tam není. Je to v cajku. A teď se podívám nahoru, že jo. Tak jo. Nahoru. Pohoda. Jen cen. Cajku, ale nic. Hrozně to není, jenom... Go. Co je? Nech mě najíst, jo? Mám tady dobrou véču, nebo něco takového. Jestli si se mi to sedne a sní tu pizzu. Proč tady prostřednu pro dalšího kurňa? Co to bylo? Tak počkej, kamaráde. Toast mám, pizza je, čaj nebo prázdný asi, ale je. Musíš čeknout si ty věci. Šedlo jsem jako nahoru, no dobrý. Ty vole, tak co je? No, jo. Hele, už fakt dost dlouho koukám na ten toast, vole, už sněz aspoň. Pojď se ještě podívat, ty vole. Nic není. No nic. Ty tady furt něco. Co? Počkej, co? Hold, takhle. Počkej. To close. Ah! Zavřu oči. Já taky. To mám. Dobře, zavřeme oči, modlíme se, ať tam je ještě jeden, ať tam jsou 2 toasty. Prosím, ještě 2 toasty, prosím. Ať tam jsou 2 toasty. Tak znova, ať místo toho toastu tam je ta pizza. Místo toastu pizza. Prosím, prosím. Musíš dlouho čekat. Dlouho musí čekat. A teď...
Tak co, kde seš? Nic mi nesnědl, tak je to v pohodě, když mi nic nejí, tak je to v cajku. Počkej, jo, dobrý. Ty píčo! Boha. Ty vole. Mám husinu až na řiti, ty vole. Jo. Já si nech... No tak jo. Pardon. Počkej, jo? Pardon, ty vole. Tu baterku mám kde? Nějak světlo? Počkej. Halo? Halo? To musí být hrozný. No tak jo. Lko, Kčko, nebo jak se to dělá? Jedničko, dvojka, Qčko, Ečko, Lko, Fko. Aha, počkej. Logic, zvednout. Já na to přijdu jednou. Jo. Počkej, já jsem... No to snad ne. Tak jo. Běžně spím jako tady na lavičkách těch takových opuštěných místech, ale proti gustu. Hele. Psaní? Ne, to nejde si brát. Halo? Halo? Je tu někdo? Je tu někdo? Se to načetlo něco. To jsem možná nechal já otevřený, že jo? Že jo, jo. Asi už jsem jakoby ve svým... To ne. To byla ta baterka, to je jasný, jo. A teď to už nešlo otevřít. Jo, dobrý. No, dobrý, jo. Pohoda. Tak tam znova. Je ta šachta, že jo, to je jasný. Pohodička, vůbec se toho nebojím. Vůbec. Čekaj. Tak. Co to? Ne, to je odraz. Tyjo. Být ten dětský hlas zase. Nebude. Lík. Palma, jo? Počkej, jako mám tu odejít, nebo já už? To písklo, nebo ne? Hele, tady jsem byl? Ne, ale jde to. Nechci. Ne, tak jo. Halo? Halo? Mám prý použít mikrofon. Tak jestli... Taky. Halo? Počkej, to je jiný. Co? Jo, slyšel jsem tě. Ne, ten zdroj, ne. Tak jo.
Dobrý. Tady štempel, dobře, no, dobře, tady to nejde. A to je jinak. No jo, tak já jdu. Dobře. Namastit se. Dobrý, nic se to neděje, to cajku. To nebylo, ne? Tam ty lajky, to je... Jo. Hej, chlape. Haló? Já tě slyšel. Ozvi se. Hele, pojď sem. Pojď sem. Ne, ty pojď sem. Slyšíš? Pojď sem. Hele. Pojď na pivo. Mám tu dvě, pojď. On nepřijde. Vychlazený. Pojď. Jiný to je. Jsi strašák. Tak jo. Hele, tak já teda jdu. Půjdeš mi naproti? Ta baterka nefunguje. Nechoď. Běž pryč. Já už nechci. Hele. Když se tady rozběhneš proti mě, tak uvidíš, vole. Ty 2 pivka ti nedám. Kecal. Hele. Jsi tady? Kámo. Jsi tady? Ne, to jsem nekřičel, já to byl v té hře. Hele, pojď sem. Proč sem nejdeš? Hele, tak pojď. Je to rozbitý, kámo. No? Jsi tady? Jak prd, kámo. Hele. Mám trochu vítr, kámo. On je za mnou. Jo, slyšel. Počkej, to... Jak to víš, že to říkám, když to... Pojď sem. Ne, ty pojď. Ty pojď sem. Ne, ty pojď sem. Nedělej to.
Já vím, že bys šli dozad, ty šmejde. Nedělej to. Tak já tady zůstanu. Ty musíš jít dozad, ty zmetko, viď? Já ti dám, vole. Tak já jdu, čau. Ty pivka si vypil sám. Dar. Kde to je? No, kámo. To děláš ty? Prostě. Hello. No tak to snad ne. Dáme ty dvě pivka? Dáme ty dvě pivka? Jo. Tak pojď. No, to bliká. Tak pojď. Pojď. Hele, já tady počkám. Jo. Já se nikam nebudu hnát. Kámo. Jo, počkej. Jasně. Ty chceš, abych šel pod tu baterku? Tak jo. Já chceš. Já si pro ní jdu. Co to je? Vypadni. Dost tady. Dobře. Tak jo. Už 3 dny, tak to je blbý. Hele. Tajku. Tak mám vstát nebo něco? Nebo už to zase začíná to strašení? Asi jo. No. Zavři si. Don't sleep. Ne, spí? No, počkej, zkusíme don't sleep. Mám to. Proč ne? Vlastně čím jim budeš spát, tak tím budeš mít horší halušky. Přece, logicky. Tak jo, jdeme. Já už tě nechám usnout. Protože já jsem na tebe hodnej. Rozšíř. A dobře, ještě jednou. Ono to bude jednou úplně nekonečný. Ty vole. Chutý nevísky, až tu čestvo. Počkej, to vyhrál. Tak to zvládnu. Hele. Na mě si už nepřijdeš, kámo. Já už
Co to máš s nohou? Proč? Proč to je špatně? Jasně, protože ona má ty paralý. A už jí to je jasný, kam. Už i mě to je jasný. Tak pojď. Zase okno, no, dveře, samozřejmě, aspoň, že má zavřeno. Vidíš, no. To je krám. Shit. No, hele. Co? Odkud? No tak, vážně, no tak. Tak jo, no. Vedle. Chceš, aby se koukal a já budu koukat všude vedle. No ne. Pohoda. No. To je nic, kámo. To je prd, na mě musíš trošku jako víc. No tak to je blbý. No. Čau. Chceš si zase vedle lehnout na chvilku? Položit záda? Co? Bez stupňovat, ty vole, to je jebné. Já nemám Alexu. To není tetelka. A je stráž teďka, teď koukám na telku. No tak pojď. Už tam bylo ten? Už jo, viď. Čau, pojď si lehnout. Čau. Ach jo. Wake up. Tak jo. Já už nechci. Jo. Jo. Zkontroluju to tady. Tak to nejde. Je tady. Nejde. Ach, to telku si Proč nespíš tady aspoň ty telky? Já projdu. Počkej. Nemůžu. Hele, jak to nechci nic říkat, ale zase tady jsou dva toasty. Co to s těma větrákama furt? Ještě jeden tady, ne? Ku podivu. Tak jo, napijem se. Oliváče. No to nevím, ale jdeme. A už se cítím jako docela vystresle. Tak. Jdeme. Počkej, já jsem nezamykal. Nezavíral.
Co já bych to viděl tak jakože čau a já jdu tady. Takhle. Takhle. Kopit co s ním. Další. Já bych radši se šel vyprázdnit, protože vím, co mě čeká. Jo, vlastně. Počkej, to jsem jako já? Co teď po mně chceš, abych jako... Co? Ne. Aha. Dobře. Teši. Tak je to. To ráno. Docela krátká hra, ale zase pecka. Takže jestli se ti to líbilo, jestli chceš vidět další hororovky a další takovýhle jumpscary, takže dej jenom like, odběr a zvoneček, aby ti neklo další video. Samozřejmě dobal i na stream, na Twitchi, odkaz jsou vždycky v popisku, na sociální sítě i na ten Twitch. Takže hezký večer nebo odpoledne, nevím, kdy koukáš. A zatím čus.